malebném vršovickém údolí, doslova obklopen parky a jen pár kroků od nádraží, školy, obchodů i zimního stadionu, kde mimo jiné trénuje česká reprezentace v synchronizovaném krasobruslení, už se na nové majitele těší nadprůměrně prostorný byt 2+1, který přímo vybízí k přebudování na 3+KK. Jmenuji se Petr Šoupal, jsem realitní makléř kanceláře Remax Alpha a zvu vás na videoprohlídku. Jak vidíte, i bydlení uprostřed Prahy může být plné klidu a zeleně. Když k tomu dodám, že se odsud do 10 minut dostanete do centra města, těžko najdete lepší místo pro váš nový domov. Zavolejte, rádi vám vše ukážeme naživo. Těšíme se na vás.